Máma mi na krk dala klíč, prý ať ho nosím. Budu teď chlapče pár let pryč. Do 30 km vzdálenosti od baráku mám asi 5 areálů. O velikosti od 10 až do 100 km sjezdové. Takže který si vybrat? Děvčata říkají, že na velikosti záleží. Dobře, tak dneska si vyberu ten nejmenší. Jedeme do Idealm. Pěkné. Jenomže dnes je zavřeno. Otázkou je, jestli proto, že je tady málo lidí, nebo proto, že tady neskutečně fouká. Jestli tady nezmrzne, tak nevím. Tak celkem odvážná volba. Tady za větrem to trošku jde, ale jinak je to mazec. Ale jinak pěkný místo, spousta chatiček, teď je to všechno prázdný, je to všechno otevřený, bez stromů, takže pokud bude v předpory počasí vítr nula, tak to tady musí být úžasný. Jenomže dneska bylo 30 km v hodině, ale spíš to odpovídá 30 metrům za sekundu. Masakr. No a je to snad poprvé, co jsem si na běžky vzal lyžařskou bundu. Že jinak bych tady chci. Ta stopa je lehce zafoukaná, protože opravdu fučí tady ze všech stran. Není to dlouhý, odhaduju to tak 3 km tam, 3 zpátky. Na těch otevřených pláních je to fakt masakr, protože tam fičí o 106. Nejlepší je to někde za větrem, pod kopcem. Taky jsem si říkal, že dobrý to bude i v lese, jenomže je to nějaký les. Moc nechybělo a jmenovalo se to Hanč Vrbatolojpe. Snažím, nejde to samo, a tak se snažím.